Nejprve pozdravím, dobrý den. Dobrý den. Tak jaké bylo dětství pod Řípem, paní doktorko? Krásné. Já považuji svoje dětství za vůbec nejúžasnější část svého života. Já myslím, že to každé dítě, které má krásné dětství, tak si potom v dospělosti, když se vrací zpátky, tak já musím říct, že možná i proto pořád pod Řípem zůstávám a když se mě ptají kolegové, proč se nepřestěhuji do Prahy, když už jsem tu skutečně šestým, skoro sedmým rokem, tak musím říct, že mě by bylo smutno. Možná to platí nejen o mě, ale o spoustě lidí, kteří se pod Řípem narodili. Se tak mluví o tom, že jsou to takový jako lidé tvrdohlaví, ale přesto pohostinní a že neradi tuhle lokalitu opouštějí. A já musím říct, že kdykoliv jsem přijížděla z ciziny a byla jsem dítě, nebo dneska to trvá také a vidím v dálce Říp, tak si vždycky řeknu, jako, že jsem doma. Takže já myslím, že to nějakou magickou sílu ta hora mít musí a dětství pod Řípem, no tak jak to bývalo, léto, kolo, spousta kamarádů, voda, děda, babička, takže já na to vzpomínám velmi ráda. Ta krásná česká klasika. Přesně tak. Česká klasika, tak. Vlastně. Předpokládám, že i občas vyjdete na Říp, máte na to čas někdy se tam jít podívat, nebo chodívali jste třeba, my to měli jako takový rituál na 1. máje, proto se ptám, že my měli Říp jako prvomájový. Tak my většinou chodíme, pokud jsem někde blízko Roudnice na Nový rok, tak 1. ledna se chodí na Říp, ale já jako rituál mám Duben a Řípskou pouť, která je veliká v tom regionu a myslím, že snad co si pamatuju jako dítě, tak jsem vynechala pouze jednou a to si myslím, že jsem byla mimo republiku, jinak prostě platí, že každý rok na Jiřího, pokud je pouť, tak se musí jít na Říp. Paní doktorko, když jste se o tom sama zmínila, jací jsou lidé pod Řípem, vy jste tvrdohlava? Já myslím, že ano. Že je v tom taková ta určitá urputnost v tom, když si něco řeknu, že nebo nějak si postavím před sebe nějaký cíl a snažím se k němu dojít, tak prostě hledám všechny cesty a i když je na té cestě potom řada překážek a kamenů, tak se prostě snažím překračovat a někdy si myslím, že i dost urputně, ale to asi tak platí. Tak to je asi pro pozici vrchní státní zástupkyně zrovna na dobrá vlastnost, bych to tak tušila. Tak snad ano. Kde se mimochodem ve vás zrodila, když jsme ještě pocitově v tom dětství, ta myšlenka toho práva? Projevovala jste se tak, že vám šlo třeba o spravedlnost, že vás jako rozčilovalo, když věci třeba nejsou podle nějakých vnitřních pravidel spravedlnosti nebo i vnějších zákonů? Tak o tom jsem samozřejmě začala přemýšlet daleko později. Jako dítě si to neuvědomujete, to hodnotíte, nebo alespoň jsem já to začala hodnotit až s odstupem. A možná i na základě toho, že jsem v různých rozhovorech dostávala tuhle otázku, tak jsem si říkala, jestli to tak bylo nebo ne, ale... Ano, zpětně od to, když si dětství a základní školu a střední školu vybavuji, tak byly některé situace, které dneska si řeknu, že jsem skutečně vnímala nespravedlivě ve vztahu k tomu, co se děje jiným, nebo třeba i to, co se děje mně. Tehdy jsem nevěděla, proč. Tak to tak jako řešíte někdy pudově, někdy tak, že vidíte, jak to řeší jiní, ale... Já si myslím, že to jako ta idea toho, nebo ta myšlenka, že bych byla právníkem, ta se vůbec nezrodila u mě v dětství. Já jsem chtěla být celé dětství a základní školu, ale i celou téměř střední školu učitelkou a měla jsem v tom úplně jasno. Nikdo mě nemohl zvyklat. Prostě to bylo stoprocentní a nikdy jsem nepřemýšlela o ničem jiném. A ještě jsem taky k tomu věděla, že budu učit český jazyk a historii. A tak jsem si zatím šla celou tu základní a střední školu, abych se v posledním ročníku gymnázia rozhodla, že budu právníkem. Vrchní státní zástupkyně paní doktorka Lenka Bradáčová je naším hostem v Blízkých setkáních a zavzpomínali jsme na dětství pod Řípem a dostali jsme se tedy vlastně k tomu, že toužila být učitelkou češtiny a historie a ejhle, máme tu státní zástupkyni, tak jenom co tedy vás zvyklalo, jak jsem to předeslala, protože jste šla na ta práva? Byl tam nějaký konkrétní impuls? Tak byl to konkrétní moment a
Já jsem vlastně v roce 1989 byla ve druhém ročníku gymnázia a samozřejmě jak přišel společenský zlom, tak ten se posléze odrazil i ve výuce a ve výměně některých učitelů a když jsem byla ve třetím ročníku gymnázia, tak nás začal učit zvláštní, ale inženýr chemie občanskou nauku. Ale ta jeho velká kvalita spočívala v tom, že to byl už starý muž kolem 80. Prošel holokaustem, byl to člověk, který to neměl dobré i s komunistickým režimem v 50. letech a on byl velmi lidsky moudrý a to pro nás najednou jako bylo něco, jako zjevení. A já myslím, že neovlivnil jenom mě, ale ovlivnil i spoustu mých spolužáků a on tak jako s tím svým osobním klidem a rozvahou jako nás začal směřovat. A dost nekompromisně, protože jako on nám rovnou říkal, jako co bychom měli být a proč bychom to měli být a nenechával nám moc na rozmyšlenou. A řekla bych, že ta jeho přesvědčivost byla taková, že, jak říkám, řada kolegů vlastně se začala ubírat v těch svých myšlenkách o budoucím povolání úplně jiným směrem a to musím říct, ale i byl můj případ. On vám to řekl, že byste měla jít na práva? On začal vycítil. Daleko více se rozebírat se mnou filozofii, daleko více mě směřoval na úplně jinou literaturu, na úplně jiné momenty a začal mi vysvětlovat, že jako podle toho, jak ty dva roky vlastně mě vnímal, že bych měla zkusit být právníkem a zabývat se věcmi veřejnými. No a tak musím říct, že to byl jeden z velkých impulzů. Ne samozřejmě to, že by to bylo jediné, ale ten impuls první, kdy jsem o tom začala přemýšlet, ten se zrodil jistě od tohohle toho člověka, na kterého já, on už je dneska po smrti, ale vlastně od toho gymnázia na něj velmi vzpomínám. A podle všeho se tedy trefil. Když se někdo řekne, že někdo zastupuje stát, tak co vy osobně si pod tím představujete, když jdete zastupovat stát? Obrazně i konkrétně občané, vláda, zákony, jak vy to cítíte zevnitř? Já jsem vždycky měla spojeno tuhle, nebo pocit, který převažoval, je pocit odpovědnosti. Pocit odpovědnosti za to, co, jak říkáte, když zastupuju stát, dělám. Takové nějaké jako vyšší lidské odpovědnosti vůči všem, o nichž rozhodujeme, ale také samozřejmě o tom, jaké dopady naše kroky budou do budoucna mít. Takže si myslím, že to základní je jako vysoká míra odpovědnosti, která je s tím spojená. A to patří ale i jakoby do osobního života přenesená, tak do toho pracovního života. To znamená prostě všechno vážit dvakrát, možná třikrát. Povídáme si v blízkém setkání s paní doktorkou Lenkou Bradáčovou, vrchní státní zástupkyní. Ano, dotkli jsme se vlastně vaší už současné profese, ale vás toho asi zajímalo víc, když jste končila školu, nebo mě to tak zaujalo, že jste absolvovala s tématem právní a sociální aspekty regulace nealkoholové toxikománie a v postgraduálu drogy a kriminalita. Tak z toho cítím, že to bylo po nějakou dobu vaše velké téma. Je stále, nebo... Bylo a já musím říct, že i když jsem nastupovala na státní zastupitelství a to bylo okresní státní zastupitelství v Litoměřicích, tedy v severočeském kraji, tak mým přáním bylo, abych se zabývala na začátku své kariéry právě drogovými trestnými činy, což se mi vlastně nikdy nesplnilo, protože v podstavu, kde jsem nastupovala, tak všichni začínající mladí státní zástupci a ono to platí v určité míře dodnes, začínají na hospodářské a majetkové trestné činnosti. A za to jsem ale dneska s odstupem vlastně vděčná a potom jsem se zabývala i násilnou trestnou činností na krajském státním zastupitelství v Ústí nad Labem a vlastně ty drogy jsem vždycky dostávala takzvaně jako za odměnu, že jsem teda udělala nějakou velkou drogovou trestní věc, ale... To jste řekla opravdu dobrou větu. Tak, s tím, že tu kauzu vždycky tak jako jsem dostala od vedoucího státního zástupce
abych teda tam jako vyzkoušela ty své teoretické závěry z těch vědeckých prací, ale vždycky jsem spolupracovala po celou tu dobu s Národní protidrogovou centrálou, kterou považuji za špičkový útvar, policejní útvar v této zemi, a musím říct, že to platí stále, takže i na různých jako vědeckých projektech, jako pořád mě tahle ta problematika velmi zajímá. Vaše červená nit toho zájmu. Tak. Budu vás teď citovat, zastávám postoj, že o názorech druhých se má přemýšlet. Působí jako velmi obyčejná věta, to je velmi hluboká, velmi krásná věta, protože ne každý ji naplňuje. A to je asi váš denní chléb, setkávat se s jinými názory, možná hodně jinými. Hledáte k ním cestu, jde to vždycky? Tak někdy je to obtížné samozřejmě, protože se potkáváme i s názory těch, o jejichž právech, povinnostech rozhodujeme, ať už jsou to osoby obviněné, poté obžalované, což je jeden takový segment. Pak jsou to samozřejmě názorové rozdíly ve vztahu k soudům, ke kolegům, státním zástupcům a v takové ty každodenním životě, prostě názory jiných. A to, co jsem se naučila i v této práci, že vlastně se musí přemýšlet velmi intenzivně i o názorek právě těch, kdo stojí proti nám. Hmm. Protože to nám často umožní vůbec pochopit, co se kolem děje, a umožní nám to správně se rozhodnout. Nevždy je to jednoduché, nevždy lze s těmi názory souhlasit. V poslední době bych řekla, že těch situací je méně a méně, ale to neznamená, že by si člověk neměl vyhodnotit, proč s nimi nesouhlasí. Jestli to má nějaký reálný základ a neměl by přehodnotit i svoje postoje. Takže samozřejmě to si myslím, že i pro práci státního zástupce u soudu je to úplně klíčové. Mm-hmm. Pro práci státního zástupce je tahle ta vlastnost taky velmi důležitá. No tak protože vlastně to je to nejtěžší, ono jako rozumět si s někým, když máte stejný názor, jde, ale najít cestu, kde je ta oponentura, to je vlastně problém střetu. Opravdu vám, protože působíte velice klidně, velice, že to je vaše součást, cítím to z vás, šlo to vždycky, jde to vždycky, nikdy vám jako nerupnou doma nervy, nebo že řeknete, už nemůžu, už dost, už je to prostě nad hlavu. Já si myslím, že tohle se člověk musí učit, že s některými vlastnostmi se narodí, to je, jestli je impulzivní, anebo je introvertní a klidný, to se myslím je jako do určité míry si já myslím genetická výbava, ale vést komunikaci a ještě přemýšlet o rozdílných názorech a nakonec toho nějakým způsobem dojít i k možnému kompromisu v těch debatách, to si myslím, že se musí učit celý život. To, že je náš dnešní host paní doktorka Lenka Bradáčová, co by vrchní státní zástupkyně spojena s největšími kauzami u nás, logicky, adekvátně této profesi, to víme, ale myslím, že také k vám přicházejí vlastně spolu s dobou úplně nové věci, na které jste minimálně třeba nemohla do důsledku studovat, a to je třeba kyberkriminalita. Jak moc vás to dotýká, nebo jak moc je to aktuální? No já musím říct, že si v poslední době o tom velmi přemýšlím, ale nejenom o kyberkriminalitě, ale vůbec o budoucím způsobu života v kyberprostoru, se vším, co bude elektronické, se vším, co o nás bude sbírat data, už sbírá data, bude posílat data. A já se pořád snažím ten kyberprostor vnímat jako odraz reálného světa. Já si ho zatím jinak neumím vysvětlit, a protože ho považuji za odraz reálného světa, tak bych přivítala, aby tam také platila stejná pravidla jako v reálném světě, protože jinak si neumím představit, jak budeme schopni ochránit slabé na internetu, jak budeme schopni garantovat některé hodnoty v tomto prostoru jako demokratická společnost. A také si myslím, že daleko víc se musíme, nebo vzdělávací procesy, protože často přednáším i na základních školách. Zrovna teď jsem diskutovala zase o tom, že takový velký program je v severních Čechách vždycky na podzim konkrétního roku, tak učit už malé děti, jak se v tomto prostoru mají chovat, že už je konec doby, kdybychom se bránili tomu, že tento svět sám od sebe zanikne, v žádném případě, to už tak jistě nebude, ale začít už malé děti učit, co to je za prostor, jaká má svá úskalí, protože on není bez dalšího bezpečný. Také asi, když se tam něco přihodí, nějaká kriminalita v tomto prostoru, tak předpokládám, že nemůžou fungovat
právě stejné metody jako v běžném reálném světě. Jsou už nějaké nové způsoby, nebo je teprve vyvíjíte? Víme si s tím rady, my jako společnost, s tou kriminalitou teď myslím. Ukazuje se, že my tu kriminalitu nějak registrujeme, spíše než ji vyhledáváme, tak se dozvídáme o té nahlášené kriminalitě, to znamená, že ten poškozený přijde oznámit, co se mu stalo, a hledáme nástroje. A protože ten prostor není úplně pojmenovaný, není úplně právně vyřešený, tak často ty nástroje i chybí a my se snažíme vlastně ty klasické nástroje vyšetřování jako nějakým způsobem jaksi přeměnit v nástroje, které by tady fungovaly. Ale ona je to hlavně otázka jiného vnímání tohoto prostoru a jiných nástrojů. A to si myslím, že bude do budoucna to nejsložitější, prostě přesvědčit i my, zákonodárce a zákonodárce, tu většinovou společnost, že i v prostředí internetu musí platit pevná pravidla a že stát musí mít nástroje pro to, jak tento prostor kontrolovat a, jak jsem řekla, slabé v něm ochránit. Já v rámci tady toho tématu, když vlastně jsem si četla i nějaké věci, které jste k tomu říkala, tak mě opravdu překvapilo. Nevěděla jsem to a jsou to věci, které se jaksi v našem uměleckém světě nás třeba týkají. Myslím teď otevřené diskuse, agresivita na internetu. Já jsem vůbec netušila, že existuje v právním světě trestný čin z nenávisti jako akt hodný stíhání a že to souvisí právě třeba i s diskuzními články, kde třeba je nějaký prostě nenávistný komentář. Jsem to zažila nesčetněkrát, čím si nějak nestěžuji, jsem na to zvykla. Nicméně jsem netušila, že se to dá vlastně žalovat třeba. No, ty trestné činy z nenávisti právě v tom prostoru internetu, respektive ten jejich počet, narůstá, já bych řekla, konstantně s tím, jak narůstá počet uživatelů internetu a jak se diskuze vyvíjejí. A já považuji trestné činy z nenávisti za velmi nebezpečné. A jak jsem říkala i v jiných rozhovorech, ukázalo se v historii zcela jasně, kam se dostaly společnosti, které buď netrestaly tyto projevy, nebo se s nimi nějak nesnažily vyrovnat odpovědně, anebo je naopak ještě vyzdvihovaly. A ty nenávistné projevy se mohou týkat sociálních skupin, rasových skupin, etnika. Je to celá široká škála. Patří tam dneska už i schvalování teroristických aktů, což když jsme s touto trestnou činností, nebo jsme se jí začali zabývat, tak jsem si odhadovala, že to budou jednotková čísla v České republice. Dnes už jich počítáme na desítky. Takže ten prostor internetu rádoby jako vyzývá k tomu se vyjádřit své pocity, mnohdy i u autorů komentářů se špatným přesvědčením nebo chybným přesvědčením, že se jedná o anonymní prostor a anonymitu. Tomu tak není. A já myslím, že každý i za tento komentář by měl nést odpovědnost a uvědomit si, že je to úplně stejné, jako kdyby takto veřejně na širokém plénu ten svůj názor přednášel. A myslím, že ta jeho odvaha by potom byla mnohem nižší, než když ten příspěvek píše do tohoto prostoru. Ale dopady jsou úplně stejné. S paní doktorkou Lenkou Bradáčovou, vrchní státní zástupkyní, si povídáme naposledy o kyberkriminalitě a já jsem nakousla, že s tím souvisí také fake news, to jsou vlastně falešné zprávy, které také s internetem souvisí. Dotýká se to hodně vaší práce v současnosti? Tak samozřejmě fake news jsou někdy záležitostí takovou, že se promítají i do způsobu páchání trestné činnosti, takže tam se jimi zabýváme, no ale vedle toho samozřejmě provází fake news náš každodenní život. I ten soukromý život, když si ráno čtu zprávy, tak mě to vlastně dohnalo i možné fake news k tomu, abych si vybírala velmi pečlivě informace, se kterými se seznamuji a hodnotíme samozřejmě, ale i informace tohoto typu. Já kdysi, když jsem se vlastně neuměla představit internet, tak když jsem četla papírovou podobu informací, noviny každý den, tak jsem nemusela tolik přemýšlet o tom obsahově, zda ta informace je pravdivá nebo nepravdivá, brala jsem ji s určitou nějakou mírou a zasazovala jsem ji do kontextu, ale dneska skutečně fake news je velmi účinný nástroj a myslím si, že od toho ale internet nevznikl, to je takové moje laické
lidské přesvědčení, abychom jim prostřednictvím něho šířili jenom fake news, ale já si myslím, že velmi podstatné je to, že bychom měli, dnes se tomu říká kritické myšlení, já tomu říkám zdravý selský rozum, daleko více dbát na fakta, to znamená obsah té informace a nikoli, kde jsme si ji přečetli, kdo ji řekl a jestli ta informace je rozšiřována masivně nebo se objeví někde na okraji. Já myslím, že potřeba ke všem informacím, ať jsou v papíru nebo v internetu, v elektronické podobě přistupovat stejně a hodnotit je. A někdy jsou to skutečně fake news, jsou informace, kdybychom se chvíli zamysleli, tak si musíme říct, to vlastně ani nebylo hodno toho, abychom si to přečetli. Kolik máte, paní doktorko, v tuto chvíli na stole kauz a věcí, kolik tak toho je rozpracováno pro mou představu? Většinou jste třeba spojená s jedním tématem, o tom se napíše, ale předpokládám, že to nebude jediná věc. Tak vrchní státní zastupitelství, jehož čele já nyní stojím, má 62, nebo pracuje u něj 62 státních zástupců a v různých odborech zaměřených na různou agendu, ale jistě posluchače nejvíc zajímá ten odbor závažné hospodářské finanční kriminality, to jsou ty živé věci ve vyšetřování a tam se bavíme tak kolem nějakých 200 trestních věcí, kterými se aktuálně úřad zabývá. Já myslím, že ve vaší profesi musí být asi jednou z nejdůležitějších složek, jako asi v životě člověka vůbec, jako důvěra. Poznáte, komu věřit? Teď, víte, mluvím o lidech, nemluvím teď o fake news, mluvím o lidských bytostech. Jak myslím, že to je jedna z klíčových hodnot a ať ve vztahu ke kolegům, k policistům, s nimiž pracujeme, tak samozřejmě i vůbec i v osobním životě si myslím, že to je opravdu jedna ze základních hodnot a já to považuji i uvnitř státního zastupitelství, kde ještě já jsem ho vždycky charakterizovala tuto instituci jako instituci, která stojí na týmové práci. Na tom, že sice tu kauzu potom před soudem hájí jeden jediný státní zástupce, ale ta trestní věc vzniká jako práce týmová a já správně fungující tým vnímám jako skupinu lidí, kteří si navzájem musí důvěřovat a zaslouží si vzájemnou důvěru. Vlastně jenom ještě pro mě taková otázka, ne s tím přímo související, ale jak jste zažila nejdéle trvající proces? Třeba jak nejdéle může trvat proces, tak asi neomezeně, ale jaký byste zažila a třeba nejkratší, jako abych si měla představit ten limit, ty hranice? Tak když jsem působila na okresním státním zastupitelství, tak u té bagatelní trestné činnosti si představme i několik hodin od spáchání trestného činu do rozhodnutí soudu v takzvaném zkráceném řízení a na druhé straně je 18 let. 18 let u trestních věcí, nedávno například skončené trestní věci insolvenčního soudce Berky, která tedy skončila odsuzujícím rozhodnutím, ale skutečně to jsou už potom desítky let a to si myslím, že o takovém typu spravedlnosti už musíme hodně přemýšlet, jestli je skutečně spravedlností. Vrchní státní zástupkyně paní doktorka Lenka Bradáčová, ještě chvíli je naším hostem v blízkých setkáních. Paní doktorko, máte někdy právnické sny? Ne, nikdy jsem je neměla. A s úlevou jste mi to teď řekla. Představa, že ještě by to tam bylo v nějakém taláru. Nějak hodně vykreslené do snu, to by bylo. Jak relaxujete? Tak tím, že my často čekáme, já, kolegové, vůbec justice na nějaký výsledek naší práce a čím jsem stoupala výš v hierarchii státního zastupitelství a zabývala se závažnějšími věcmi, tak se ten interval čekání prodlužuje. Takže já myslím, že u řady mých kolegů a u mě je to stejné. Děláme věci, kde ten výsledek tak nějak vidíme rychleji. U mě platí to, že já mám takovou velkou zahradu a tam stříhám. Stříhám růže, stříhám keře, stříhám trávu, pořád něco dělám a tak k tomu večeru si potom řeknu, to hezky dopadlo, to skončilo nějakým výsledkem, ale vedle toho je to kolo a inliny a prostě sport, pokud je čas. Kde jezdíte na inlinech? V Praze jezdíte nebo kolem Řípu? Ne, jezdím v Labe aréně, což je v Račicích kanál, na kterém se provozují vodní sporty a to místo je taky velmi pěkné. Já jsem slyšela, že prý máte také ráda poezii. To
chápu, to je určitě prostor, který právnickému světu vyvažuje hezky. Jakého básníka máte nejraději a dostanete se k četbě poezie? Tak to je taková moje záliba už od střední školy a asi nejraději mám Jiřího Ortena, ale byla také doba, kdy to byl Jaroslav Seifert a tak se to tak nějak střídalo mezi těmihle dvěma básníky. A že jsem tak směla, paní doktorko, zkusila jste někdy napsat nějakou básničku sama? No, ale úplně na střední škole a úplně jako to bylo takový výjimečný okamžik. No, ale to jsou velmi důležité chvíle. Úplně na závěr mám poslední otázku, kterou tak lehce uzavřu to, čím jsem na začátku začala. Myslíte si, že je dobré, aby do politiky práva, do státních záležitostí vnášela energii žena a jakou, co tam přináší žena? Já si myslím, že to není jenom politika, jsou to jenom věci státní, ale že ženy přináší jiný pohled na věci, že vnímají i některé věci, jak jste řekla, státu a politiky poněkud jinak, že až tolik netouží pomoci jako po ovlivňování, skutečném ovlivňování věcí, pokud se rozhodnou, že chtějí něčeho dosáhnout, tak ta moc je až druhá, první je vliv a ten vliv já vnímám jako možnost měnit věci. Jako žena v tomto světě máte možnost využít ženskou intuici? Já myslím, že určitě, to platí pro každou ženu. Tak já vám moc děkuji za vaši návštěvu. Doufám, že se ještě někdy uvidíme a budeme pokračovat, protože dotazů je velmi mnoho a krásných odpovědí o to víc. Děkuji jako malý dárek už naše typická kostička na blízké setkání s vámi. Já moc děkuji za pozvání, bylo to velmi příjemné a těším se někdy naslyšenou. Mějte se krásně a přeji vám krásné léto. Díky i vám.